Tradiční vánoční vystoupení základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou se v letošním roce mohlo chlubit rekordní návštěvností. Sál Kina Morava byl totiž zaplněný do posledního místa, takže návštěvníci koncertu museli sedět dokonce i na schodech hlediště. Vánoční vystoupení je už tradiční akce naší školy, děláme ji každé Vánoce, děláme ji pro základní školy, pro mateřské školy a pro veřejnost. Letos máme 3 představení pro základní školy a mateřské školy a teď večer se právě chystáme na představení pro veřejnost. Základní umělecká škola na jevišti důstojně prezentovala všechny své obory, což znamenalo, že na pódiu se představily téměř 200 účinkujících. Na vánočním vystoupení vystupují děti všech oborů, jsou zde solisti a soubory hudebního oboru, děti z tanečního oboru, z literárně dramatického oboru a žáci z výtvarného oboru mají připravenou výstavku svých prací a jejich práce budou také vysílány na plátně jako projekce. V rámci vánočního vystoupení se samozřejmě nezapomnělo ani na klasické téma narození Ježíše Krista. Dramaturgickou linii pořadu udržovali děti z literárně dramatického oboru. Literárně dramatický obor se už několik let zúčastňuje vánočního vystoupení v vlastně oboru moderátorů, takže máme 3 moderátory. Chceme překvapit diváky obrovskou loutkou anděla. Vystoupení Veselské základní umělecké školy jsou zajímavá také úzkou spoluprací žáků a učitelů. Během vánočního koncertu si ale diváci mohli užít také vzájemného prolínání všech oborů, což jednotlivá vystoupení podstatně obohatilo. Velkou premiéru zažili také bubeníci, kteří se uvedli originálním číslem. O závěr koncertu se pak postarala rocková kapela, která se vzájemně sehrává teprve 3 měsíce. Na začátku vystoupení sice muzikanty trochu potrápila technika, i tak ale nakonec sklidili zasloužený potlesk.